Dobrý den, ze všeho nejdřív si potřebujeme povědět něco o perspektivě. Perspektiva je jev, v důsledku kterého se nám zdá, že vodorovné linie na stranách objektů, který míří pryč od nás, to znamená v našem případě třeba tadyhle těch, vlastně na těch budovách ty boční strany, jakoby, tak v důsledku perspektivy se nám jeví, že vlastně ty vodorovné linie se někam zbíhají, že nejsou rovnoběžný, ale někam se zbíhají. Za chviličku si ukážeme, kam se zbíhají, vysvětlíme si to. Ale prostě v důsledku perspektivy se nám někam zbíhají. To zbíhání se týká jenom stran, které nejsou rovnoběžně s našima očima. To znamená, třeba na téhle čelní straně té budovy se nám nic nezbíhá, tam prostě ty okna a římsy jsou vodorovný. Tady, kdyby byly nějaký okna, to samý, byly by vodorovný. Ale na všech těch stranách, které mířejí jakoby šikmo pryč od nás, tak tam prostě, nebo do dálky prostě, tak tam se ty římsičky a okna všechny tak jako paprsčitě zbíhají. Teď si ukážeme, jaký je ten princip toho zbíhání. S tím zbíháním to funguje tak, že vlastně každý objekt, a teď je jedno, jestli mluvíme o domečkách nebo o nějaký věci, vždycky ty linky, které ubíhají pryč od nás, se nám zbíhají do výšky našich očí. To znamená, opominuli teďka baráčky, tak když budu mít krabici, která leží přede mnou na stole a já vlastně na ní koukám z větší výšky, než kde je ta krabice, tak vlastně ty ubíhající linie té krabice budou ubíhat směrem takhle jakoby nahoru. Takže ta krabice bude vypadat takhle. Když bych na tu krabici koukala ze spoda, tak ty linky budou ubíhat směrem dolů zase do nějakého místa. Důležitý je si uvědomit, kde prostě mám oči. U domečků to většinou vypadá tak, že nemám oči ani nad, ani pod. Prostě mám domeček, takhle je ta jeho čelní stěna. A já jsem takovej malinký človíček, takhle maličkej oproti tomu domečku. A ten dům se vlastně bude zbíhat někde nahoru a někde dolů. Jo, a tady má konec. Takže ten barák bude vypadat takhle. Není to ani čistě jakoby z nadhledu, ani čistě z podhledu. Je to vlastně, že něco vidím z podhledu, něco vidím z nadhledu. Když tady budu mít nějaký řady okýnek, tak na té čelní straně budou rovnoběžně a tadyhle se zase budou zbíhat. Jo, to znamená, že tadyhle by byly takhle okna, ty svislí zůstanou svislí. Tadyhle prostě by takhle byly okna, zužujou se zároveň, jo, směrem pryč od nás. Tohle je princip toho, jak funguje perspektiva jednoho domečku, který má jednu stranu čelně k nám. Za chvíli si ukážeme, jak to funguje, když ten domeček je natočený. Jo, ale tohle to je princip perspektivy domečku, který je čelně, nebo věci, která je čelně, je to takzvaná jednobodová perspektiva. Zbíhá se nám to do jednoho bodu, tomu se říká uběžník tomu bodu. Když mám ten objekt nebo ten domeček hranou k sobě, ukážeme si to zase nejdřív na té krychli, mám hranu, tadyhle mám někde nad ní vejšku očí, jedna strana se zbíhá někam, druhá strana se zbíhá někam. To, kam se to zbíhá, záleží na tom, jak je to povotočený. Takže to v realitě musíte odpozorovat. Na to není žádný pravidlo, jakože dvakrát tak daleko napravo než nalevo. Jo, to prostě je potřeba odpozorovat. Svislá strana, tadyhle zase se mi to zbíhá, tadyhle je druhá svislá strana, takhle se mi to zbíhá. Takhle tam bude ta krabice. Jo? Tak, doufám, že to dostatečně tam vidíte, snad jo. Když na tu krabici koukám ze spoda, zase stejný princip. Mám hranu, tadyhle dole mám vejšku očí a teď vlastně jedna strana se někam zbíhá, druhá strana se někam zbíhá. Takhle, dno, dno. Jo, tadyhle mám dno té krabice. Tak. U baráku zase úplně stejný princip. Mám hranu domu, já jsem mrňavá vůči tomu domu
ale nejsem úplně jakoby na zemi. To znamená, přece jenom někam nahoru se to bude zbíhat. Na jednu stranu se to někam zbíhá, na druhou stranu se to někam zbíhá. Tak, teď jsem to namířila někam špatně. Tak, a zase konec baráku. Tak, a všechny okýnka na té jedné straně se mi zbíhají tímhle směrem, všechny okýnka na druhé straně se mi zbíhají druhým směrem. Není nad tím potřeba nějak pátrat, je to prostě takhle úplně jednoduchý. Samozřejmě, když ten barák tam má nějaký výklenky, je potřeba si uvědomit, která ta strana je která a kam se co bude zbíhat. Když by ten domeček měl, řekněme, nějaký balkon, bude to vypadat nějak takhle, pokusím se to nějak nasimulovat z hlavy. Mám hranu toho baráku, mám bod vpravo, bod vlevo, kam se to zbíhá. Tohle mám křivý, to nevadí. Tak, tadyhle se mi zbíhají pravý věci, levý věci. Tak, tadyhle někde mi končí ten dům. A teďka si řeknu, že třeba tadyhle budu mít nějaký balkónek, který bude vlastně vystupovat z toho baráku. Tak, tadyhle takhle to mám zvednutý, třeba bude takhle i přečnívat. A teď vidím tadyhle spodek toho balkónku a ten vlastně se mi bude zbíhat sem a bok taky. Takhle. Tak. A tadyhle ho vidím zase ten spodek. Tak, a mám tam vyfiknutý balkon na tom baráčku. Já to zkusím ještě teďka zvýraznit barevně, aby vám to bylo úplně jasný. Mám žlutý bod, fialový bod. Do žlutého bodu se zbíhají všechny ty strany, které jsou na levé straně. Do fialového bodu se zbíhají všechny strany, které jsou na pravé straně. Ten spodek toho balkonku míří vlastně dvě ty hrany mířej doleva, takže jakoby do toho žlutého bodu, dvě mířej doprava do toho fialového bodu. Jo? Takže tohle je chameleonský kus, který není ani takovej, ale má jakoby oba ty směry v sobě obsažený. Tak, doufám, že teď je to úplně jasný. Prostě ty věci, které mířejí doprava, mířejí do fialového bodu, věci doleva mířejí do žlutého bodu. Myslím, že takhle je to krásně názorný. Takže to bylo úplně takový základní povídání letem světem o perspektivě u jednoho domu. Samozřejmě v té placené části se pak pověnujeme perspektivě celých ulic a zatočených ulic, takže doprobereme to všechno. V tuhle chvíli nám to stačí. Pojďme se podívat teďka na to, jak malovat barvy fasád, jak tvořit fasády, aby jsme byli schopni si namalovat jeden nějaký zkušební domeček.